Já starý všechny grafické vítám u nového videa z World of Tanks. Dneska jsem tady společně s Bartem, čau Barty. Čau, čau. A s Burkotem, čau Burkotem. Čau. To je vlastně host. A ještě na závěr videa řeknu, co se změnilo v naší garáži. Takže tady je takový tank. T-4 prémiový vozidlo. Nadále BDR. A VZ-131. Jo, jinak tu T-4 máme oba dva, takže super stroj. A Burkot je hostem, takže budeme brát pětky, protože on vyšší týry nemá. A vlastně jde se mnou v klanu, takže... A, tady v klanu, no. Mám dát v bitvu? Jo. Můžeš. Já nevím, jestli tohle video vůbec vyjde. To dořeknu zpátky a... Jo, my jsme zpátky a já jsem chtěl říct, že... Co jsem chtěl říct, Barty? Vůbec? Jestli to video vyjde. Jo, jestli to video uvidíte, protože... mě jak začala blbnout Camtasia, chtěl jsem pro vás udělat sobotní rvačku v Mortal Kombat, ale nahraje se to nějakých 15 minut, a dál to nejde, takže chci vyzkoušet vodko, jestli to jde, a abych neskoušel Call of Duty, abych to nehrál tu misi zbytečně, takže natočíme vodko. A nebo můžeš taky natáčet přes tu Camtasii. Takže to blbě nenatočil tam Fraps spíš. To ne, to já se podívám na to Fraps video a to celý. No. Tam podle mě bude nějaký záběr. Já jdu dolů. A taky. Barty, pamatuješ naší kempovačku? Jo. Kdybyste chtěli, tak Facebook máte v popisku videa. I můj tam dej potom. Jo. Jestli má i Burkot. Jo. Mám. Tam dej taky ten. Jo, pošla. Pokusím se s tím něco vyřešit, protože chci točit novou sérii GTA 5, už mám standu na ploše, že máte se na co těšit. Je tu štuk? Co probiju? Jedem tam? Tudy ty vole. Hej tady, hej Burko, to je tady čisto. Víš, jak jsme se bavili? No. Tak kokoti. Hej, pojď se mnou, Burkote. Jo. Ne, jako budeme mu říkat, jak se jmenuješ na Skypeu? Lukáš. Tak, Lukáši. No, díky. Pojdem to tady rašnou, tady nic není. Kamo, ještě renderu, ty vole. Čum to, kdo jsem já, ty vole? Nějaký problém? Pojdeš tak tady za mnou, no. O, Matilda? Co, volal někdo mojí kočku? Počkej, Simu, Simu? No počkej, tak mi nech to, ale kto? Nem jo. Jo, Simu. A je mixko, je moje. Ty ale proběž! Ne, jsem se netrefil. Tak počkej, já mixko, je moje. Já ho taky neprobil. Raz, jedna rána. Už nejezdí nikam ty kokot. Také debil. Já ho neprobuju. To má větší pancíř než těžký tank, ty vole. A je to lehkej. No to jo. Joši, já si ho chci zabít. Chci mi taky kill. Počkej, já tě. Tak to zabíte, ale do mě nestřílí. On mě taky neprobije. Máš štěstí. Barty oběďo, jeden tudy, sorry. Tak počkej, ty jeď tam tudy a my ho s Bartym objedeme tudy. Mhm. Kerem Barty. Ty vole, tam ještě štuk. Tak omat. Počkej, kdyby jel ještě dozadu, tak jeho sejmu? Hej, prosíliš na mě ty. Burkote, ty už máš dva killy. Tak počkej, zkusíme dát, víš co ne. Ono to nedáme. Jo. By každý musel, ty by si musel dát tři a já ještě dva, no, tady jsou. M5 Stuart zdá se, že jede k nám? Ty jo, tam jich je. Počkat, když já zabil AMXko. What the fuck? Ne, toho jsem byl stihnu strefit já. Jo.
A má včetě ty 4 kily. Barty vlastně si koupil nový mikrák, takže mu to jde krásně, viď Barty? Mhm. Ani náhodou, kámo, to furt ten celý. To fakt? Jo. Jsem dlouho neslyšel, že jsi do něj kopnul. Kámo, ty máš takový medy? Tak jako najíždí ta Matilda, tak to nevím co. Volal někdo moji kočku? Ale já za to prostě nemůžu, jo? Jakože moje strašky. Trochu pomalej, ne? Co čekáš, já mám těžkýho tanka. Ty vole, já se ani netrfím, kurva. On mě zabil, hajzu! Vzadu? Jsem ho probil? Wow, mě láke. Pojď dáme tak bitev. Co je zase, počkej! Ty jsi, hele, ten je kave, piši. Ten jde do středu. Ne, ten je můj. Si chci taky zastřílet. Zajď, kave, já jsem mu zabit. Zajď. A potkáš BDR-ko. Zabij tě. Good evening, bitch. Kurva. To jsi posral, ty. Oprasuj řidiče. Rád bych. Hele, já používám good night. Good night, mate. Aha, on je tady. BKčko mě ještě zabije, ty vole. Koši, uber tomu HP. Pojď tlačit, i ta Matilda je teďka rychlejší. Ale nemůže třeba opravničku ho nějak vyléčit? Kámo, zdrhej. To nedáš. Kámo, zdrhej. To nedáš, počkej, nech mě, budeme mít 2 kily, počkej. Kde? Kurva. Burkote, co jsem ti řekl, ty? Negrenden. No, promiň. Kde ty spíš? Jo, náměsíčný hráč. Hoši, já prostě musím. Burkote, nebude ti to nějak vadit? Co? Počkej, tak ještě, tak když natáčíme, tak si vem tu pětku, potom budeme hrát. Ale pak posledním kolo vezmem T34. Dobré. Že víte, co načínám? Víte, co to bylo? Slyšeli jste to? Aha, ne. Slyšeli, já nevím. Čokoládu, bílou. Od milky. No bych si taky na to dal. To jsem dostal od tety. Teď natáčíme nebo natáčíme teď? Kypřes. Jsme tady. Aha. Bart, je to lepší než, že hrám ve tři, ne? Než ve dvou. Jo, asi jo, no. A vyšších týrech možná by to ještě šlo. Jo. Do příští bitvu, si vezmete vy a do příštího, jako, dílu, s Lukáš budem tu určitě 10 už. No. Já ale mám 10. Ale takový hacker to není, jako my dva. Za chvíli si budu kupovat J7, to je další 10. Hm. Jak se řekne ta devítková ISA? J7? Yes. No, tak to si budu kupovat. Ale ty ještě ji nemáš, na XPenou. Mám. Jo. Jsem dostal volné zkušenosti ke koupi tanku. Nějakých 160 tisíc. Ty vole, dostal jsem podrce. Co? Jsem si na XPel, ty vole. Zbývá mi do ní. Tam mi pošleš screena, jo? Jsem docela to zvědavý. Tak já ji budu mít za chvíli. Co tě sejmulo? Já ani nevím. Jaká plechosračka. Já myslím na bílou čokoládu. Ale jeho se rozstřelí každej noob. Můžu tě s Bartym, až bude Barty u mě. Tak natočíme video z Mortal Kombat. S to teda zprovozním. Oh. To je
to BDR-ko tu poví? No, no, je po mně. Třeba tady žeru čokoládu jak nějaký vole nemil. Jem sedmička ani už neví co robí. Vole. Jo, vyžrali. Čo zabijou ty vole? Koukáš se na mě? Jo. Jo. Já hraju za sedmičkovýho tanka T20, kdybyste tady viděli. Tak. Počkej, jako co? Hovno. Jo, si pamatuju, že... Pamatuješ, jak já jsem umřel a tam byl ten Tiger jednička, tak já jsem říkal, že hraju za ně. A ty si tak popoje dozadu, on se rovna popoje, popoje do cílu, on se rovna popoje do cílu. Tak a teď nás čeká poslední bitva. Tady se můžete kouknout, že mám na expenoutu toho tanka. To není kurva. To je šestka, ha? No, už to máme vyrán. Barty, uvidíš to v tomhle videu, že vydám. A co uvidím? Na expertního. A jo. Freak out. Ještě mi chybí 11 295 XP. Kolik? 11 296. Počkej. Jenom 11 013. Doufám, že se to povede jak minule. Si rovnou můžu vzít desítku, jestli chcete. To ne. To ne. Jo, je tu ten, kterého jsem minule zničil. Byla náhoda. Jo, každou ránou jsem ho probil. No, tak když je to papír. To i ten papír má větší pancíř, ty vole. Desítkový papír, hm? No ale to VTčko je papír. To on jako prdel. To probije jednička dozadu. To i možná ta jednička má větší pancíř. No to je ono. Nekažte mi to, aspoň jsem si ho sejmul. Fajn, no tak. Musíme ti potleskat. A na konci toho videa musí zase říct, pokud se vám video, víš co? Neboj, to jsem v Mortal Kombat řekl, ale. Ne, protože oni na to lidi zapomenou a tím to musíš připomenout. Počkej, tady je Japonec, počkej ho. Si ho slíznu. Hiho! Hito, zmrda! Nám ukradne plánky. Zastavte Japonce příčinu. Ale za ty Japonce fakt moc lidí nehraje. Jsou dobrý. Ty, já jsem ho malem trfil. Ty budu potom kupovat tady 32. Počkej, já tam nejdu. Je v pohodě, tady nic není. Kurva. Jsem zvyklý na tohle, ty vole. To neprobiju. Tyjo, co jsem čekal? Hoži ten, tyvo, E75, ta má, vole... To je nadržená normálně. Už aspoň mám damage. A je to v píči. Ježiš!
To si bouchnul ty, já myslím, že... Já si... Budu muset projet jinudy, nebo mě sejme. No. Střel do mě. Tohle video ukončíme. Takže pokud se vám video líbilo... Zanechte like, pokud se vám video nelíbilo, zanechte... Like. To... Zanechte dislike, že pište nějaký komentáře, čtu. Bojte, mě no, tak když ti tam připadne jeden měsíčně, tak... No rád, tyjo. Bych je taky asi čet, ty vole. Mě tam jedna holka furt něco píše, kámo. To si přečti ten koment, ty vole. To si přečti, ti říkám. Já jsem to čet, úplně super video, vole, za to ti vy... A pak třeba, tam ještě něco napsal. Jak co by to byla nějaká kyberšíkana, Marty. Čekaj, tak mi pošli na to odkaz, já to nechci hledat. Jo. Zase, že zdá se, že mě chtělo sejmout asi více lidí. Takže... Zase já to. Takže pokud se vám video teda líbilo, tak like. Pokud nelíbilo, zanechte dislike. Pokud něco chcete říct, tak kurva, zanechte koment. Čau.